Sim, Sean Best Cost 1995. Česká televize uvádí americký seriál Simpsonovi. Nejsem gauč na popelové. Simpsonovi nejlepší hlášky 1995. Se zrodili v hlavě kreslíře Matta Groeninga, proslaveného autorstvím takových komiksů, jako byly Prokletí, Johnny Depp a Pravdivé případy vražd. V roce 1987 se Groening spojil s vysoce ceněnými producenty Jamesem L. Brooksem a Samem Simonem. A kde jinde měli předvést své dílo než v pořadu Tracy Ullmanové, který byl populární platformou pro psychiatrické anekdoty a komické výstupy. 19. dubna 87 se Americe poprvé představili Simpsonovi. Homer veliký. Jo, zase jde na tu vajíčko, lok. To si pochopil špatně, Homer. Takhle to nejde. Počkej, tě chytím. Proč mi lidi nemají rádi, máli? Ale mají tě rádi, jsi přece báječný chláp. Proč mě nechtějí do toho svýho všivýho spolku blbců? Určitě to nemyslí nějak osobně. Ale jo, to mi dělají celý můj život. Ahoj, Bile, čau, Joey, pojďte dál, je tu spousta místa. Promiň, ty nemůžeš, Homer. Proč ne? Teď je tam Homer Klampit. Vstup zakázán Homerům. Jednoho tu mít můžem. Cítil jsem se strašně odstrčený. Děti mohou být někdy kruté. Ne! Tyjo, tati, ty jsi fakt vyváděl jak malý harant. To bylo výjimečně. Teda vlastně, když jsem čekala Barta. Ty jsi ti hodná? A potom, když jsem mu řekla o Líse. Ty jsi zase těhotná. A smetí jsou tři. Děláš to pro ní. V českém znění účinkovali Vlastimil Bebrna, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová, Jaroslava Krečmerová, Bedřich Šetena a další. Bartova kometa. S mým koníčkem astronomii. Zapisovat souřadnice, nosit pomůcky a tak dále. Půl páté ráno. Ono je půl pátý taky ráno? Jsou 4 hodiny. Čas na ranní zprávy. Ale ještě se nic nestalo. Všichni totiž spí ve svých vyřátých postelích. Dobrou noc. Mami, udělej mi snídani. V koši je plněná paprika od včerejška. Dobře si ji opláchni. Hej, Homer, v úseku, který máš na starosti, vypukl požár. Klaun je herná. Máme. Měli bychom si dát trochu vína. To je klaun. Marč. Ano, homie? Mám to.
Už dlouho jste mě prsili v rozletu. Odcházím do školy klaunů. 1995. Kudla. To není kudla, to je lžíce. No dobře, dobře, vyhrál jsi. Asi znáš, spadla lžička do kafíčka. Hej, dejte sem jedno z těch monumentálních austrů. Pár versus Austrálie. Na večeře, že bychom to snad měli zapít. Uvařím tu nejlepší kávu, kterou doma mám. Montrealský úsvit.